Čau lidi, tady je Michal, vás vítám u tyhle ty závody játské hry a my jdeme na to. Jasně a jo. Jo, to jede zpátky. Jo, takže takhle se nám to krásně pojede. Jo, ona to může jít až takhle, jo. Je, takže nesmím moc zatáčet, OK. Jo. Chápu. OK lidi, tak jdeme na to. Jo. Teďka petardy. To dáme lidi, my to vyhrajeme. Jsme rychlejší než oni. Jsou pozadu od nás. Jedem. A to nás tam zastavilo. Jdeme na to lidi, my se nevzdáváme. My jsme rychlejší než oni. Štít jo, ten nám teďka nepomůže. Tak. Máme ten štít. První místo. Yes. Ale čekal jsem to horší. Tak jdeme na tyhle závody, doufám, že to vyhrajeme. Jasně, mašinka. Jasně, OK. A jdeme na to. Teď. Jeď, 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 jeď. Ahoj. Ježiši, ty jsou pomalý. Nic, tak to dáme a pojedeme. Au. A rychle, než ní dojedu. A rychle. Cokoliv jiná by mě nedoženili. A tady se jezdí krásně lidi. Z tohohle uděláme nějakou sérii 2 až 3 nebo 4 série. Uvidíme, jak to půjde. A nedával jsem teďka pozor. Jo, teďka bude tohle. Jo, jo, jo. Tak my jedeme lidi a my se nevzdáváme, jsme rychlejší. Ty radata. Máme první místo. Byli jsme rychlejší v tabulce. Ale jsem to čekal rychlostí. Jdeme ještě jednou, teďka to chci zkusit úplně na maximum, co to jde. Pirátská loď, Je, ty varo, to je krása. Tak jdeme na to. A máš tady jiný auta. Ale ještě pořád před vědu. Je, to je krása, tak čau. Tak. Jsou mi na dohled. Toto vyhrajem lidi. Tak. OK, tak to turbo se mi hodilo. Co se stalo?
Někdo po mně něco střelil. A i tak mu to nepomohlo. Jo, teď jsem to dobře udělal. Nice. Ano, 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 ano. Ano, jasně. Jasně. OK, tady už nic není. Já se chci podívat na auto. Změnit nebo upravit auto, jasně. Jo. Aha, tady jsou jich větší. Či to je jenom na dvě kola, jo. No co, tak co myslíte lidi, pizzu a nebo oko? No. Tohle to je hezký. Tak tohle to si koupíme, tak. Ne, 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 ne. Tady kola. Ne, já chci ty přední. Jo, ty jsou tady. Koupit. Ještě tam jdeme. Jasně, chuka nám to potrvá. Ano, to tu už je za 5, za 10, za 15. Tak na tohle budeme šetřit. OK. Jo, tady máme i ty, jo. Ten kosmos se mi líbí víc. Já vím, nemám na to, jenom jsem to zkusil. OK, ještě tebe už si už nemůžeme. No, kolik potřebuješ? 150. OK, lidi, to dáme. Všechno dáme, když se taky budeme chtít. Tak, poslední kolo. A projedeme to. Jasně, moje nadponá kára je připravená. Co to je? To je motorka, ne? Než auto. Ahoj, čau. No to je parchant. Jedu, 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 jedu. Ujedeme. Pojď, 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 pojď. Jsem rychlejší o sekundu. Takže my mu lidi ujedeme. Jsme rychlejší než on. Tak. Takže mě někdo trefil. A zase. No to si dělají ze mě srandu. Kde je bral? Tak za tohle, pánem rádi, ujedu. A čau. To musíš říkat jako rychlíci, jo? Nice. OK, open. Sem jdeme a jdeme na nich. Jedu, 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 jedu. Tak čau. Se mnou nejsou soupeři teďka. Toto vyhrajeme, lidi. A jedem, a jedem, a jedem. Za chvilku tam budem.
Tady to jenom stačí stočit. Tady si vezmeme dvě. Tak, teďka budu mít štít, takže na mě nemůžou jít. Počkejte, je víc kol. To mi nikdo neřekl. Ach jo. Ty, musím hodně ujet. Jeď, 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 jeď. Yes, dostal jsem ho. Ty vado, tak to rychle dáme lidi. My jsme rychlejší než on. Do nich! To krásně dáváme lidi. Au, tak to zabolo, jasně, u toho dýňáka. Ten má tyhle ty speciálnosti. Ne, už zase. Ne. A jedem. A jedem, a jedem. Teď mě nedoženou. Teď už ne. A to byla velká zrada, já jsem se ale jako, kde to jsme. Jasně, to už jsme dodělali, jasně. Jo, další jde tady. Jo, to je ta dobrá cesta. OK, lidi, toho to dáme ještě. Jsme rychlejší, jsou to dvě kola. Čtvrtý, za chvilku budu první. No, neříkal jsem to. Čijet pořád rovně. Víte co, my jim teda ujedem. Adios. Tak, nás nedoženou. I když můžeme si na ně počkat. No přejeď mě. Tak víc ti nepomůžu, jestli mě přejedeš. Jo, už mě předjel. Tak tady. A tady, a čau. Jaký to je, dýňáku, když ty mi tohle děláš? Tak jo lidi, jenom jsem mu to chtěl vrátit, aby viděl, že tohoto se nedělá. Na svý vrstvojníky. Tak, já mám štít, takže na mě nemůžou. Haha. Adios. Diegos. Jsme rychlejší lidi. Tudy projedu. Vezmeme si tady a za chvilku to budeme končit. Jedu, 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 jedu. Jedu. Tak snažím se to lidi urychlit, ale nějak to nejde. Takže tudy, tudy a jedem. Jeď, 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 jeď. Napíná od sama lidi. Tohoto ještě kolo doděláme, už jsme skoro u konce. Jedu, jedu, jedu. Wow. A vyhráli jsme lidi. No nic, tady už bude konec, já děkuji, že jste se koukali, dejte odběr, like a zvoneček, nezapomeňte sdílet tohoto video. Tady se teda s vámi loučím a u dalšího té hry zase. Ahoj!